Zdravím, já jsem Denny a vítám vás u takového úvodního studiového videa, kde vám řeknu podrobnosti, co se týče našeho kanálu, naší skupiny a vlastně všeho kolem nás. Ale nejprve si dáme úvodní intro. Tak mezi tím, co jste se dívali na naše krásné intro, mnou vytvořené samozřejmě, tak jsem si načetl svět v terárii a chystám se vám tak říct, co všechno bychom tak měli v plánu v tomhle roce pro vás vytvořit. Chci se omluvit, že točím vlastně ve hře, protože můj počítač zrovna není typ počítače, který utáhne spoustu věcí. Je to sice docela novej počítač, no co počítač, je to prostě noťas, takže to snad pochopíte. A na noťasu se hry moc hrát nedají. Každopádně, kde jsem skončil? Skončil jsem u toho, že chystáme se vám ukázat hlavně videa, nazýváme je gameplaye. Ne, prosím, ne let's play, protože to slovo mě totálně leze na nervy. Gameplaye, které vás doufám budou bavit, nás budou bavit, budou single playerový gameplaye i multiplayerový gameplaye. Co doporučuji, tak se dívejte určitě na multiplayer, nebudou zas tak často jak singly, protože ve studiu máme docela, jsme čtyři a další ještě přibudou možná, a tak jsou rádi, když točí sami spíš. No, co vám chci říct, naše studio Bucket se skládá zatím ze 4 členů, a to jsem já, Denny.cz. Uvidíte mě natáčet hlavně v terárii, protože, jak už jsem říkal, prostě třeba Minecraft já točit nemůžu. Nějak mě to nejde a nechce se mi to nastavovat. Pak je tady Lumi. Lumi to je takový náš studiovej šašek a pěkný prut, takže jeho si oblíbíte hned. A dále je tu Mat 15, to je trošku tichý člen, ale zase s mnoha zkušenostmi. A nakonec nejvíc zaostalý Frido, taky bratranec Lumiho, který se moc často neobjeví, takže prostě nevím, můžete být rádi, nemusíte být rádi. Však až uvidíte nějaký multiplayer s náma, tak doufám, že uvidíme dobrou kritiku a vám se to bude líbit. Co se týče soukromého života, tak my všichni máme školu. Nikdo z nás zatím nepracuje, takže můžete od nás čekat trošku pubertácký humor. No a hodně často i mých překlepů a různých keců, prdů a takových různých sraček. Videa nebudem vypípávat, protože nejenže je to zbytečná ztráta času a ten čas věnujeme hlavně ve volném času, hlavně učením. Takže teda já vůbec, jo, ale tak doufám, že moji kamarádi určitě ano. Když jsem se tak zakecal a vůbec nevím, co vám mám říct. Chodím tady jak magor se svým panáčkem. Ten s brýlema. To je sranda. Jinak určitě nás odebírejte. To říká každý vlastně. To vám tak říct hned, tak vás hned od toho odradím. No nic.
Nevím, na co jsem zapomněl. Takže snad něco z toho vyjde. Tak já myslím, že to bude všechno. Co jsem vám zapomněl říct, tak videa nebudou asi pravidelně, ale budeme se pokoušet točit tak skoro, téměř skoro každý víkend. A hnedle potom je uploadnout na YouTube. Hosti možná budou, ale začas. Navíc tam budou kamarádi a přátelé, možná i z reálného života. No jestli to vůbec reálný život je. No to je jedno. No. To je fakt asi všechno. Když jsem na něco zapomněl, tak další video už točit nebudu. Zřejmě už ho prostě dám do nějakého gameplaye. A snad se uvidí. Doufám, že jsem nic nezapomněl. Jinak mě omluvte, mám trošku problém s řečí, neumím moc komunikovat. I když jsem občas fakt někdy hodně ukecaný, ale sám nevím, o čem mluvím. Tak jo. Já vám děkuju, doufám, že se vám video líbilo. Lajkujte, sdílejte klidně, udělejte s tímhle videem totálně cokoliv chcete. Mě to totálně uprdele, nebo není mi to uprdele, ale stejně vás nijak nepřemluvím, takže prostě se řiďte svým pocitem. Jo, ještě něco, dvě věci. Strašně se omlouvám, ale nemám dobrý mikrofon, takže točím vlastně, teda nahrávám zvuk normálně z mikrofonu, co byl už dávno zabudovaný v notebooku. Takže uslyšíte hodně často mý klávesy a tak různě. A druhá věc, to bude vzkaz pro Stinsna, jeho kanál, nejdřív jsem chtěl říct, že ho asi dám do popisku, ale dávat ho nebudu, protože je to strašný kretén. A chtěl slyšet můj hlas, tak teď ho slyší a ať se udělá konečně. Tak tím ho tedy pozdravuju a ať chcípne a jde poslouchat Avril Lavigne. Mějte se a zdarec u dalšího videa.